Tak chtěl bych ukázat zavlažovací systém. Viděl jsem teďka na Čeležroutech, že někdo propagoval zavlažovací systém udělaný z kapačky a korenních hadiček. Myslím si, že to jde líp a že to jde jednodušejc, taky to není úplně můj nápad. Vypůjčil jsem si ho, místo petek se dá použít i kanistr. Každopádně jádrem je nějaký tác nebo v podstatě podmiska, do které se naskládají PET lahve, může být i kanistr a použije se v podstatě metoda spojených nádob. Takže hadičky vedou takhle do podmisek k finálním květináčům. Já to mám udělané na 2, protože jsem neměl víc hadiček a nechtěl jsem je kupovat. Tady máme petku s vodou, tyhle petky už jsou vybrané. Jak je vidět, v té pece musí být díra u dna, ne přímo úplně ve dně, záleží, jak vysoko je ta díra, tak vysoká bude hladina potom v té podmisce, ve které jsou petky naskládané. A jak to funguje? Dokavať je ta díra nad hladinou vody, tak voda vytéká a petka si přicucne vzduch. Ale jakmile hladina stoupne, což nastane za chvilku, tak teďka se vlastně díra ucpala a tlak vzduchu drží vodu v pece. Takže vždycky, když poklesne hladina, petka si upšoukne, napustí vodu a takhle funguje zalévání.